Zdravíčko, vítám vás u dalšího dílu Let's Play videa na hru The Forest. Hrajeme kooperativku s Akresem. A pořád jsme někde... Jak to říct slušně? Jak byste řekl slušně? Jo, přesně tak. A už nemám úplně tak moc hlad. Ani žízeň. Ale pořád ještě jsme docela, jak to řekl Akres, já jsem něco našel, pozor mnou. Lojzo, to už bude cesta ven bez tak. No, jak to řekl Akres, jsme pěkně v prdeli a neumíme se dostat ven, seskákali jsme jak velcí osvoboditelé do kanionu a... No, do kanionu, to je obrovský díry, co tam je uprostřed mapy a teď se snažíme odsaď dostat ven, trochu mi to připomíná horory, na které jsem se dívával. Ale to jsou vás tyčinky, pičoviny a léky a drog. Leky, vole. Co? Leky, ber to. No, jsem popral všecko. Já už jsem celý, kam se že jsem se napomněl ty sekirky a ty pičárny, všecky, co jsem měl. Vás sekeru ti obstarám během chvilky, až budu na povrchu takovou, že už nebudeš štít žádnou jinou. Ser na sekerky, vole. Sekerky jsou pro transky. Ježišiče. A já zapálím. Ahoj. Tak, máte už. Za to, že mě serete. Byla rychle. Hej, to jsou obrovské jeskyně tady. Stojí to obrovsky za hovno. Nám z toho vysrané stole. Sole. Sole. Ale ne. Čekaj, jsou spacoši, vole. Ej. Rozhodně tu někdo byl. No tak dívej, zažral je, vole. Dívej. No, nemám žádné maso na opek. Je tu plno lebek a jsou tu ty spacoše, nějaké čelisti ještě dolní. Takže by nějací jeskyňaři to tady valili. No asi ne, vole. No je. Tak kde by se to za... Kurva, jak já vidím lano. Špagát, vole. Jak já vidím lano, tak je mi úplně dobře. A vede nahoru, ne dolů. Jde nahoru, vole. Nakonec, kurva. Jak to taky, vole. To nebude až do vrchu, to je jasné, ale když nic, tak najdem asi normálně klasickou cestu, jak se sem leze. Tam i ven. To je díra, vole, nějaká. Čo, zrovna zhasla bat. Tady kde jdu, já to taky někde vede, ty vole. Ty tam máš něco? Nebo to je slepé? Je to slepé. Tak já sám pojem, není tam něco zajímavého? Díra, která by se možná dala odpálit, ale nevím. Tím by se měl dát prolézt. Ty pič, tam běhá, vole, to. Hamr tam je velký, vole. Mám ne, to ne. Ne, protože druhou stranou, vole, jak ho zabijem, to si nemám kde schovat, vole. No tam během dovnitř tam něco bude, jako mi to je jedno. Mi to je úplně uprtky, jdem tu dma, no. Každopádně já nevidím furt, nevidím, že bychom se z toho nějak dostávali odsaď. A kurva, teď mi to zhaslo, jsou tu ti. Oh, shit. Kurva, ti jsou rychlí. Klobás mi cíl. Srmě, ať to jem klobás, vole. Au. Nebylo jich se zpátce, kde to vydržené. Co tě, já možno praštím. Ne, to nebere tak moc, to bere úplně minimum. Ty kurvo, chcipni, vole, ti uvalím tu hlavu. O, miminka. Bacha, vole. Sráč jeden. Já se to bojím.
Budu jebat lepkou, mám lepkou, mám další zbraň, vole. Au! Sorry. Bacha, bacha, kundí bat. Bacha, tyčím to. Ty máš zmrdé. Zabod se mu to přímo do prostřed tého hnusné prdele, vole. Mu amputoval prdel. To dobré, další špagát, vole. Kurva, je také fajné schody, vole. Fascinující. Já už chci odzad pryč, já už nikdy nepolezu do žádné jeskyně a nebudu skákat do žádné usrané díry, přísahám. Já se na to podívat, vole, to vypadá tu přístroj, kombinézu a jde se tam dolů, vole. No a kde vemem kombinézu, mi řekl. Měli v jeskyni to je, na YouTube jsem to viděl. No dobré je. Někde v jeskyni, dost široký pojem tady. Na, dívej, co mám. Jsi udělal tu jejich super palici. Ne, to není ještě ta super. Ještě ta low, kde má tržné další. Ach kurva, mám pro tebe špatnou zprávu. Ty kámo, budeš muset to přeskočit nebo něco. Počkej. Jo, to ne, to ne. Ty jsi párek. Žiješ? Jo, nem voda. Tak pojď zpátky, vole, to se nám přeskočit, já jsem to přeskočil. Jo, už je to dobrý. Já už jsem se viděl mrtvý, vole. Já jsem ti to živě mrtvý, že pro tebe polezu tě už živo někde. A tam byla voda, až úplně s buličkem, aha. Bo to se dá přelez s tím cepínem, ale ty ho nemáš. Taky koko to ztratil ve vodě. Takže potkáš tak mu jedně. Ale mám... Mám dost špatnou zprávu pro tebe. Jakou? Tady až vylezeš výš, tak už to bez toho cepínu prostě nedáš, vole. Tady to už nepřeskočíš. Tomu nevěřím. Já přeskočím všechno. Jo, prdě, ale proč ten cepín tady nechal, vole? To já nevím. Já jsem tu, nejsi, nejsi, skoro, vole. Skáč! Do vody, běž do vody, vole. Žiješ? Jo, dobrý. Ty máš, vole, štěstí. Ale skoro jsi to skočil, takže to možná půjde. To je tvoje jediná možnost, jak se odce nedostaneš. Já tě tu nechám, stejně nic nemáš. Vezmu jídlo, co máš u sebe a to a půjdu do prdele. Musím se zachránit sám, když jsem za sebe, vole. Jak se ti podaří přeskočit, tak je hodně dlouhý lano. Já už cítím čerstvý vzduch tady. Hodně dlouhý lano, já si fakt myslím, že jsem nahoře. A hned vedle je další lano. Já se tu rozhlídnu. Trošku. Nemám šanci, vole. Nejde to skočit? Skončím stejně jak... A pak to nejde jako vyskakat? Kurva, zase slyším, jaké bubáky do píče. No, tak jsem vdechl. Ale já furt stoupám. Tak stoupej, ale já už se nahoru nedostanu nikdy. To neříkej, našel jsem červenou barvu. Partičínek. Kurva, já tu nechci jít sám, vole. Já jsem umřel, vole, to natvrdo. No já zkusím najít cestu ven. Ale tím pádem se ty pak můžeš vrátit pro všechno, s vybavením. O piče, zrovna mi to zhaslo. No tak to mi kurva nějak zmoklo. No co to je? Co je? Kudy tudy, vole. Ach, kurva!
Tady mi to něco připomíná. Já nechci, já jsem ještě mladý. Ježíš, je za mnou. Mě tu honí ta vole pětinohá svině. Já už nehoním nic, já už jsem svobodný. No, říkej tomu jak chceš. Já tomu říkám mrtvý. Pičo, pičo, co? Děláš si prdel, vole? No to snad si děláš prdel tady, vole. Co tu mám zařval, hej? Přijde, vole. To neříkej. Ty vole, mi se to vůbec nelíbí. Šel jsem strašnou spoustu hader. Lana. Světlice. Klacky tu jsou. Skoro jak by mě to na něco připravovalo, vůbec mi to ne... Dynamit. Já už jsem se připravil o všechno. Ty vole, to ne... To se mi vůbec nelíbí. Jsem vše neuložím, neuložím a příště budu mít zase všechno. No, když to uložím já, tak nevím. Ty se zver toho nedostaneš. Že co? Ty se ve mně zastaneš už nikdy. No, co ti jde o nějakou sekeru, usranou. To nabereš raz, dva. Já tam se dobře lovím. Kopne. To bludiště, vole, tady to. To už přece nemůže být daleko. Ale může. Na pobřeží, ale k tomu na otvírací věci.
ty vole. Tady to je hodně humus. Našel jsem pasažéra 13, 12. Oni asi po pořadě zabíjeli. A vysí jich tu víc. A jsou zase půlečky. 9, 8, 10 pasažéři. Kteří mají hodinky, výborně. Jedenáct. Musíš najít toho svého syna, vole. Já vím, ale toho sebral červe. No ne, to mě posere, jsem venku, kámo. Světlo, světlo. Máš fajn, ale já nejsem. Teď ale vím, jak se tam dostat, že? Jak se dostat úplně dolů. Označím to. Dělej to, nevím, růžově. Můžu to udělat, jak chceš. Jak si jen budeš přát. Ty krávo, já jsem říkal, že se ven dostanu, když jsem posrat. No ale musel se použít ten cepin, co já jsem nevím. Já jsem tak rád, že jsem z toho venku, jsem nesmrtelný. Transky přišli ke mně. Jeden asi. Takže dal jsem to na tu růžovou. A je to hned vchod u jezera. Se chci nějak zorientovat, ale tohle je dobrá věc, když už víme, jak se dostat dolů. Sice je to dlouhá cesta jak hajzl. To je u toho zálivu, naproti té díry. To je v cajk. Tak umiju se. Jsem rád, že jsem z těch jeskyní venku, ty vole. Naprosto krásná práce. Příště zasobí tyčínek a všeho. A masa čerstvého. Jo, to jsem si koupil, to jsem zarubaný. Dobrý. No, jsem rád, že jsem se z toho dostal, ty vole, to fakt bylo úplně... úplně mazec. Já se vybavuju. Jsem o tam a utek, tam je ještě plno neprozkoumaných míst. Naštěstí jsem utek dobrým směrem. Ty tyčinky se fakt vyplatí šetřit. Ty jsou a normální lékarničky taky. Udělat si plno travnatých lékarniček, bo to když již to ti přidávají jídlo. Takže ty travičky se vyplatí, nazbíre plno normálních lékarniček, hodně výbušnin mít sebou na ty.
To mám 4 bomby. Ty jsi na bázi? To jsme na tomhle. To je hned tu u těch stánů, kde jsem saveoval předtím. Tak my máme bázi hned u jachty. U jachty si nabereš bomby. Ale tak ty se nepotřeš, no ty se potřeš potápět tam pro toho původního, že? Tam mám všechno. No. Jsem za mostem, to pod tou horou. Naše ulezírka roztrhané spadá. Zůstaň v tom, v bázi. Co? Co? Že máš zůstat v té bázi. No, já jsem kousek, ty o tom chodím. Kopím jsem zabil týpka na jednu ránu, vole, hodem. Tohle se štrka domů. Ale co chodím, to nemůžu najít ani jednu stranu. Byli tady, ale ne v té naší oblasti. Další díra, ty vole. Hej, ty díro, vrať se do bázy. To je vidím, jsem kousek, úplně kousček. Už se na té pláži, už v ten barák. Se mnou. To jak je to vesnice? Tak tu je to první díra, co jsme ji objevili. A hnedka za tou vesnicou. Ale my jsme ji prošli špatně. Ti ukážu feel.
Tak. A drž se furt podél pravé stěny. Furt podél pravé stěny. Jeden maximálně. Jeden ten tam bude. Potvorák a to je všecko. Furt jdeš podél pravé stěny. A co se děje, co se děje? To nemyslíte tady asi jo. Jo, jo, jo. No pak je jedno lano dolů. Asi tady. A máš tuhle za sobě jak cip. Plus super sekeru. Takové další lano, no. To je vole, to bylo jak cip. To je nějaká mrtvola. No a to je vlastně slepé, tady vlezeš jenom sem do místnosti a to je všecko. A tu máš kurva pár krámíků různých, pitička, lana, pičoviny, tady je sekera, kde stojím, no a nějaké ty světličky a dynamity. Dobré, ne? To je krám. Tu můžeš chodit kurva spawnovat, vole, celý den. Máš 1000 dynamitů, vole, co jen jde. Světlice by tu měly být, ta sekera, ona dává knockbacky, ta sekera. Že prostě ho švihneš a on spadne na hubu, vole, a můžeš ho sekat dál. Jaký hrnec, to je barva. A jo, jsem našel i tam, jak jsem teďka vylízal z toho bordelu. No, a jak jdeš ven, tak zase furt po levé straně, furt podél levé stěny jdeš. Akorát se projdeš, no. A je to hned u báze, dobré, ne? Jo, to je v klidu. Ještě to chce najít ten přístroj někde. No my jsme tu minule nešli, my jsme šli prostě tam doleva, do prostě všude, ale sem jsme nešli. No asi jak jsem si to sám tak jenom tak z prdele bez saveu prolízal, tak jsem právě našel tady to místo. Ta sekera je sice pomalá jak čert, ale zabíjí úplně těžce. Maličko, jak se... Love. Takže tu si takhle můžeš vždycky pěkně pomoct. Tak jdu na pláž se trošku nažerat. Pěkně do našeho doupátka, napopáme si. No, nechce se mi trápit sodovky, musím si udělat zásoby. Tam to všechno zase. No já to chci všechno doplna. Však já nevím, pro co ty se tam chceš potápět pro tu tvoji mrtvolu. To je, ale zjistit, co tam je, potřebuji potápět no, ty přístroje. No to jo, no to potřebuji to vybavení. Mohl se kýrku vyfotřovat, to je strašně pomalé, ty vole. Ne, to je dobré, uvidíš, až sekneš s tím. Tak on odletí, vole. To je právě, že úplně na pohodu. Moc vody tam není teda. Kurva ne, chci uvolně sedět. Tak se mi to líbí. Chci fajně posedit u ohně, želvičky lezou na břeh. No a to bude pro dnešek všechno. Takže my se s váma rozloučíme. Oh.
A pokud se vám video líbilo, dejte palec nahoru, pokud se vám video nelíbilo, dejte si palec do zadku, jak to vždycky říkám. Pokud nechcete zmeškat další díl a chcete být upozorněni na to, že jsem uploadoval další díl, tak si dejte odběr a můžete se přidat do naší obrovské skupiny, momentálně nás je 31 odběratelů a máme pomalu víc videí jak odběratelů, což je asi... To není vůbec špatné. Není vůbec špatné, no, jak říká Kres, takže pro dnešek teda nashledanou a uvidíme se u dalšího dílu.